Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a mám pro vás další diktát k učebnici Česky krok za krokem 2. Dnes to bude k lekci 6, která je na téma Slavíme narozeniny, svátky a výročí. Postup už možná znáte. Nejdříve budete poslouchat a přitom budete psát hezky rukou na papír a potom uvidíte na monitoru správné odpovědi, proto můžete kontrolovat a prosím čtěte taky nahlas. Jestli potřebujete, můžete video zastavit, zpomalit anebo zrychlit v YouTube nastavení. Jestli se vám moje diktáty líbí, můžete mě podpořit tady na YouTube, dejte like, napište komentář, sdílejte, nebo mi dokonce můžete dát super thanks. Taky si můžete něco koupit na mém e-shopu na janaslav.cz a nebo mi můžete poslat něco přes PayPal. Odkaz najdete taky v popisu videa. A teď už pojďme na diktát. Takže poslouchejte, každou větu přečtu několikrát, bude jich 10 a pište. 1. Krteček je nejznámější postavička z českých animovaných filmů. Krteček je nejznámější postavička z českých animovaných filmů. Krteček je nejznámější postavička z českých animovaných filmů. 2. Původně šlo o záměr natočit pro děti film o výrobě oblečení. Původně šlo o záměr natočit pro děti film o výrobě oblečení. Původně šlo o záměr natočit pro děti film o výrobě oblečení. 3. Děti měly kreslenému zvířátku věřit a něco se od něj naučit. Děti měly kreslenému zvířátku věřit a něco se od něj naučit. Děti měly kreslenému zvířátku věřit a něco se od něj naučit. 4. Malíř Krtečkovi přimaloval vlásky, ale ubral mu ocásek a fousky. Malíř Krtečkovi přimaloval vlásky, ale ubral
mu ocásek a fousky. Malíř Krtečkovi přimaloval vlásky, ale ubral mu ocásek a fousky. 5. Některé děti se své plyšové hračce svěřují a stěžují si jí na problémy. Některé děti se své plyšové hračce svěřují a stěžují si jí na problémy. Některé děti se své plyšové hračce svěřují a stěžují si jí na problémy. 6. Jednomu chlapečkovi pomohla pohádka o Krtkovi naučit se správně říkat r. Jednomu chlapečkovi pomohla pohádka o Krtkovi naučit se správně říkat r. Jednomu chlapečkovi pomohla pohádka o Krtkovi naučit se správně říkat r. 7. Při různých příležitostech přejeme druhým lidem všechno nejlepší. Při různých příležitostech přejeme druhým lidem všechno nejlepší. Při různých příležitostech přejeme druhým lidem všechno nejlepší. 8. Před odjezdem můžeme člověku popřát šťastnou cestu. Před odjezdem můžeme člověku popřát šťastnou cestu. Před odjezdem můžeme člověku popřát šťastnou cestu. 9. V případě úmrtí blízkého člověka můžeme vyjádřit upřímnou soustrast. V případě úmrtí blízkého člověka
můžeme vyjádřit upřímnou soustrast. V případě úmrtí blízkého člověka můžeme vyjádřit upřímnou soustrast. 10. Když se někdo vdává nebo žení, pošle lidem svatební oznámení. Když se někdo vdává nebo žení, pošle lidem svatební oznámení. Když se někdo vdává nebo žení, pošle lidem svatební oznámení. A teď budeme kontrolovat, co jste napsali. Takže můžete vidět správné odpovědi, ale prosím, taky čtěte nahlas po mně. 1. Krteček je nejznámější postavička z českých animovaných filmů. 2. Původně šlo o záměr natočit pro děti film o výrobě oblečení. 3. Děti měly kreslenému zvířátku věřit a něco se od něj naučit. 4. Malíř Krtečkovi přimaloval vlásky, ale ubral mu ocásek a fousky. 5. Některé děti se své plyšové hračce svěřují a stěžují si jí na problémy. 6. Jednomu chlapečkovi pomohla pohádka o Krtkovi naučit se správně říkat r. 7. Při různých příležitostech přejeme druhým lidem všechno nejlepší. 8. Před odjezdem můžeme člověku popřát šťastnou cestu. 9. V případě úmrtí blízkého člověka můžeme vyjádřit upřímnou soustrast. 10. Když se někdo vdává nebo žení, pošle lidem svatební oznámení. Takže to je všechno. Jsem zvědavá, jak to šlo, nebo co pro vás byl problém. No a taky mi můžete dolů do komentářů napsat, jaký animovaný film máte nejradši. Mějte se krásně, nashledanou.